Jak ve vztahu skloubit submisivní potřeby jednoho partnera s vanilkovou potřebou toho druhého? No, jde o to, zdali si chcete dávat lásku nebo opovržení. O tom všem bude dnes řeč. Petr mi píše ve svém dotazu na internetu. Dívali jsme se s partnerkou na vaše stránky a chtěli bychom si s vámi domluvit partnerskou konzultaci. Jsme pár, ve kterém jeden z nás je submisivní a druhý preferuje klasický vanilka sex. Hledáme společnou cestu, abychom byli oba spokojeni. Myslíte, že byste nám mohla pomoci? Tak Petře, než odpovím, chvilku mě fakt vážně a pozorně poslouchejte. Pohled sexuologů v tomto ohledu byl a u nás v Čechách ještě v podstatě teďka je celkem pesimistický. Většina z nich totiž vychází z toho, že sex je pud, který je podmíněn geny a tudíž je v podstatě podle nich sexuální chování nenaučitelné a nepřeučitelné. Co tohle v praxi znamená? No, když to aplikujete ve vztahu, tak vám vyjde, že byste měli jít od sebe, protože s takto rozdanýma kartama si, tedy jeden submisivní a druhý vanilka, si v posteli moc neužijete. No a když už se to teda nedá měnit, přeučit ani naučit, tak podle řady odborníků je lepší, když oba dva partneři jdou od sebe a najde si každý to, co mu nejvíc vyhovuje. Vanilka vanilku a submisiv dominanta. No, jenže je tu jedno veliké ale. Mám pro vás v tuhle chvíli superovou zprávu, protože odborníci, kteří věří, že sex je pud, se velmi, ale velmi mýlí. Vědecké podklady pro to, co teď říkám a celou argumentaci najdete v knize, kterou připravuji, a tím vás teď nebudu zatěžovat. Nicméně se můžete 100% spolehnout na to, že sex není pud. A také se můžete spolehnout na to, že většina sexuálního chování je velmi dobře naučitelná, učitelná i přeučitelná, protože řada sexuálního chování, které vlastně ve svých vztazích aplikujeme, je získané, čili jsme se ho v průběhu života museli někde naučit a tudíž logicky z toho vyplývá, že se ho můžeme i přeučit. No, samozřejmě, že sem nepatří ani sexuální orientace, ani sexuální identita, to jsou věci, které jsou, řekněme, do velké míry podmíněné geneticky nebo časným raným vývojem. A také sem třeba nepatří to, jak si my ženy vybíráme muže podle toho, jak nám voní, protože to ovlivňují takzvané MHC molekuly, což je Major Histocompatibility Complex, no prostě něco, co je zase kódované geneticky, aby my ženy jsme si hledali partnery s co nejrozmanitější a nejodlišnější genetickou výbavou oproti nám, aby zůstávala v tom genomu lidském zachovaná hodně veliká variabilita. Ale víte co, tohle jsou malé střípky z té velké hromady různých typů sexuálního chování, takže řada z toho, co nám sexuologové tvrdí, že se nedá naučit a že nemá smysl se to učit, protože je to všechno automatické a geneticky podmíněné, tak řada z toho opravdu tedy je učitelná a i s tím máme v naší akademii velmi dobré zkušenosti. Takže teď vám řeknu, co s takovouhle situací děláme my s mými klienty a vy se budete moci svobodně rozhodnout, zdali něco z toho chcete podstoupit, Petře. Je, že většina lidí chce v takovéhle situaci změnu. Jeden se ubírá jedním směrem, druhým a ne se v té posteli potkat, že? Jenže i když partneři najdou shodu v tom, že tu změnu chtějí a že nechtějí hledat dalšího partnera, že se to chtějí nějak naučit spolu, dost často jedou pořád někde vnitřně na té vlně, že není potřeba se nic učit, že všechno jaksi půjde hned, že najdeme nějaký zázračný způsob, kterým se ta dovednost jako hned sama objeví a hned ji budou umět. To samozřejmě není realita. Takže pokud chcete soulad ve vašich preferencích, je opravdu potřeba se připravit na to, že se budete muset učit, že to vyžaduje nějaký čas a že jeden z vás tomu druhému bude potřeba dát čas i prostor na to, aby si ty dovednosti mohli ti partneři nebo ten partner nějakým způsobem zažít, jeden i ten druhý, ať už na jednu nebo na druhou stranu.
Je ale také důležité si uvědomit, že ty dovednosti nemají za cíl kohokoliv z vás měnit. Spíš nám jde o to, že nám ty dovednosti umožní širší repertoár her, které spolu potom můžete hrát. No a teď to nejdůležitější. Já se ve své praxi vlastně skoro vůbec nezaměřuji na nějaké jako labely, kterými se lidé rádi značkují, titulují. Jsem submisivní, jsem dominantní, jsem vanilka, jsem pistácie, jsem jahoda, jsem pejsek, jsem kočička, jsem puntičkovatý, jsem proužkovaný. Tohle jsou všechno takové nějaké labely, které nám ale ve skutečnosti vlastně vůbec nic neříkají o tom, jakou potřebu emocí mají lidi při intimních sexuálních interakcích. Proč jsou ty emoce takhle důležité? To si řekneme v plné verzi našeho videa, kterou najdete na www.sex-cafe.cz. Ono jde totiž o to, že u každého z nás při milování a při sexu vyvolávají pocit lásky trošku jiné kombinace emocí. Ne vždy to musí být ty pozitivní. No a na to, jaké emoce člověk potřebuje zažívat při sexu a při intimních hrách, děláme s klienty takový dotazník, kde vyplave spousta zajímavých věcí. A podle těchto věcí je dobré se v tom vztahu tak trošku orientovat a učit se s těmi emocemi zacházet. Na to, jak říkám, děláme dotazník a myslím, že to je hodně takový dobrý orientační nástroj pro to, aby vlastně si dva partneři řekli, co potřebují pro to, aby se cítili být ve vztahu při sexu milováni, protože to není vždy to samé a ve skutečnosti tedy nejde o ty labely. Takže proč jsou ty emoce tak důležité? Já pro vás budu mít několik tipů, které najdete v pokračování tohohle videa na www.sex-cafe.cz. Najdete tam samozřejmě dalších 20 hodin různých videí a tipů a triků pro lepší sexuální život, ale pokud chcete vidět pokračování tohohle videa zdarma a dokoukat se bez žádných dalších poplatků a ničeho, tak se prostě jenom zaregistrujte a dokoukejte se a získáte týdenní přístup k celému tomuhle velikému archivu 20-hodinovému také zdarma, byste si vyzkoušeli náš program Sex Café a potom, pokud zjistíte, že je vám to užitečné nebo chcete dál experimentovat nebo nás jednoduše v naší práci chcete podpořit, tak přispějte 99 korunami na celý náš projekt a získáte nyní přístup na celých 60 dní do naší videotéky, takže se můžete dívat v pohodě na co chcete a studovat 2 měsíce různé triky pro partnerské hry nebo pro zlepšení vašich dovedností, pokud se třeba chcete seznamovat. No, pokud se nechcete dívat dál, tak se s vámi budu těšit příští týden. Na viděnou. A pro ty z vás, kdo se naopak dívat dál chcete, mám pro vás pár tipů, jak si společné preference ve vztahu prostě užívat.